Terezín. Možná bychom ho dodnes vnímali jen jako malebné městečko u Litoměřic s bastionovým opevněním, které jeho zakladatel, císař Josef II. Pojmenoval na počest své matky Marie Terezie Theresienstadt. Historie tomu ale chtěla, že se Terezín stal synonymem neuvěřitelného zla a důkazem toho, co je člověk schopen udělat člověku. 24. listopadu 1941 sem do Terezína dorazil první transport zde internovaných Židů. Protektorát Čechy a Morava měl před začátkem okupace necelých 120 000 Židů. Nějaké části z nich se podařilo emigrovat, přibližně 30 000 lidí. No a ten zbytek, který se většinou tedy dostal do terezínského geta, musíme k tomu připočíst samozřejmě i Židy, kteří přišli z jiných zemí. Ten se pohyboval přibližně něco kolem 140 000 lidí. To číslo vězňů, které prošlo Terezínem, je větší, protože do toho musíme připočíst i vězni, kteří byli v těch ostatních represivních zařízeních a takzvané evakuační transporty, které byly ke konci války, to znamená lidé, nejenom Židé, ale veškeří vězni nacistů, kteří byli přesouváni z jiných represivních zařízení Třetí říše. Takže to číslo vyšplhalo asi na 155 000 lidí. V nelidských podmínkách terezínského geta však lidský duch zůstal nezlomen. Malovaly se tu obrazy, psaly básně, hrálo divadlo, konaly koncerty, komponovala hudba. Mimořádně kvalitní hudba. Těch intenzivních míst je tam hned několik. To první takové, které rozhodně stojí za zmínku, je ta doslovná citace chorálu Kdo chřu boží bojovníci, kdy skutečně každé jedno provedení a máte pocit, já nechci mluvit o takovém tom zprofanovaném, že ta husí kůže, ale jak si ta krev v těch žilách má najednou jako vyšší teplotu a vy cítíte jakousi sounáležitost ještě s tím osudem toho skladatele a i s tím, co vlastně skrze tu skladbu nám říká. A řekl bych, že to poselství je i v roce 2020, respektive 2021 stále aktuální. Zaujal mě samozřejmě Haas, Klein, Krása, všichni tyhle, Ullmann, všichni tyhle dnes už vlastně dost známí skladatelé. Mají to společné, že reflektují tu dobu, mají strach, vyzývají k určitému vzdoru a odporu. Prostě nejsou to žádní lidi, kteří by jako rezignovali a tvoří. Že to je neuvěřitelné, že i v těch podmínkách, kdy člověk jako by si řekl, že je úplně rezignovaný a že jim nesvítá žádný světýlko, tak oni prostě cítí, že potřebují něco vyjádřit a vytvoří něco, což nelze, když je člověk jako úplně na dně. Že? Věčná naděje je hudební festival, který má přinášet zajímavé, podnětné reminiscence na období 30. a 40. let 20. století. Má usilovat o propagaci hudby nejen terezínských skladatelů, ale má se i věnovat širším žánrům, nejenom klasické vážné hudbě. Má připomínat díla těch, kteří trpěli nebo byli nějak omezováni na své osobní svobodě a především ve tvůrčím rozletu. Když se řekne Věčná naděje, tak mě napadne samozřejmě jméno a název a idea festivalu, kterého jsem hrdou součástí, ale napadne mě také dvousloví, které nás musí provázet našimi životy, a to nejenom z důvodu historie, která se odehrála za první, druhé světové války, která se odehrála při diktaturách. Tím vším my jsme už dnes poučeni a to vše musíme předávat dalším generacím. Věčná naděje je to setkání s množstvím inspirativních lidí. Je to moře práce, je to krásná hudba a je to nelehké téma. Já jsem vděčná za tuto příležitost. Vedle pozornosti a obdivu k hudbě terezínských skladatelů je to snaha nezapomenout. Opět připomínat novým generacím tuto černou kapitolu lidských dějin.
Ono se vědělo, že někde v Polsku jsou geta, ale o vyhlazovacích táborech jsme vůbec nic netušili. Stejně ten strach z těch transportů, ten panoval mezi dětmi, mezi dospělými, protože to byla cesta do neznáma. A přesto se mnozí hlásili dobrovolně, aby zůstali se svými blízkými pohromadě. A můj strach byl, ne ani tak z toho transportu, dítě si neuvědomuje, co je smrt, ale ten strach z toho, že by mohli odvést rodiče beze mě, nebo mě bez rodičů. Mnohé z nás nad partiturami terezínských autorů napadne otázka, jaká asi další díla by mohli vytvořit, kdyby se nestaly oběťmi nacistické vyhlazovací mašinérie. Pavel Haas, Gideon Klein, Hans Krása, Viktor Ullmann a mnozí další. Prostřednictvím hobojisty Viléma Veverky, houslisty Jana Mráčka, skladatelky a šansoniérky Bente Kahan, klavíristy Adama Skoumala a mnohých dalších. Tak společně poznávejme alespoň to, co nám stihli zanechat v partiturách. A mějme naději, že nic podobného se už nikdy nebude opakovat. Mějme věčnou naději.